Zdarec lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady bude taková, no prostě nové video po dlouhé době. Bude tady video z Clash Royale. Asi opravíme karty, protože tyhle ty karty nejsou tak dobré. Ne, nejsou. Vůbec. Aha, a tam si dáme co? To si můžeme upravit. Takže jsem zpátky. Počkej, asi ještě kouknu sem, ano. Takže jsem zpátky, sestavila jsem si nové karty. A můžeme jít proti trenérovi, půjdeme. A ještě vám řeknu, že bude videjko pro zkoumávání opuštěné budovy tady v Vamberku. Bude to u nádraží tam v tom starém kině nebo divadle. Je mi jedno, kdo je k tomu říká. Takže tam bude vlastně videjko nové. Nevím teda, kdy vyjde. Nevím přesný termín. Tak. Strapňuji nejvíc, takže to je jedno. Bude to rychlá hra, takže dáme 2, protože jak vidím, tak tam nemusím ani nic dávat. Takže fajn, rychlá hra. A jdeme si zahrát ještě jednou proti trenérovi. Takže zkusíme to. Vyhrajeme zas a opět proti trenérovi. Takže ne, to ještě nebudeme dávat, ten se s tím poradí. Zkusíme, aby nám nezbořili ani jednu. Zkusíme, no, na to dáme. Snad. Já nevím. Sakra, tak nic, tak tam vidíme skřety. Když tak já nebudu mluvit, jo, protože mě to potom nejde, jak vidíte. Takže prostě nebudu tak často mluvit. A možná ještě udělám vlog na, nevím na kdy teda, ale bude nějaký vlog, když tak. Jo, dobré. Takže tohle to byla další výhra a já bych to takhle ukončila. Myslím, že by to stačilo. Tak se omlouvám, jestli mám blbou, jakože mě blbě slyšíte, ale no, zítra snad mě uslyšíte líp, jo? Takže zdarec.